OK, takže čau lidi, já si tam u nového videa, dneska si zahrajeme opět Catcraft, jo, survival, jupí. Jinak, pokud bych kašlal nebo smrkal, tak se omlouvám, mám trošku rýmu a kašel, no, prostě typické, já furt nemocnej, tyva, no. A šírej se jinak, co novýho, sorry, jako, vlastně, mám netherite armor, netherite match, mám jiný trošku, L-Tiger, tady nějaký shulker boxy mám, tady to jsem dostal na svátek, svatý Václav jsem prostě dostal random. Tady někdo byl, OK, toto se může hodit. Já nepotřebuju to, tak je to železo navíc, tak třeba se to může hodit. Jo, tak to tam rovnou hodíme, tak kotlíku nazdar. Já jsem vlastně na výpravě. Mám takovou novou věc, že mám i krumpáč se silktačem. A tady to je za mě úplně nejvzácnější věc, kterou ve hře můžete najít. Víte, jak dlouho jsem ji hledal? Jak dlouho? 2 dny. Tohleto jsem našel během 15 minut. Tohleto jsem hledal 2 dny, kámo. Prostě... jinak kdybyste se mě ptali, jak já rád hledám diamanty, takže prostě, jak bych to řekl, prostě jdu někam, jdu na spawn a tam mě to vyplivne tím portálem někde úplně na random a jdu hledat caveky, tam, kde snad nikdo nebyl a jo, našel jsem ještě tohleto. Takže můj armor vypadá hezky, jak můžete vidět. No takže... Tak jako no. Žlutý barvivo, tak to dáme do druhé truhly. Jinak jsem si tady udělal nějaký banery. To jsem zabil pár těch debílků. Jo! Muzikál jak v prdeli. To jste neslyšeli? Vůbec ne? Dup! Kam se zle video uvidí moje rodiče, tak asi nežiju. Dejte odběr! Já chci žít, tak mi dejte ten odběr. Jo. A nemám full teda, ale. Já jsem se reálně odvěl, já jsem chtěl dát chat a spawn. To si dáš do prčic, kámo, co to Ej, cítím problém, jako, trošku cítím problém. Nevím, čím to bude. Kámo, děláš se mě srandu. Tyvo, kámo, to je... No tak jsem tady ta dup. Kámo, můžeš mi vysvětlit, co mi hrabe? Můžeš mi to vysvětlit, proč mi tak hrabe? Kámo, normálně prostě jdu tady takhle kam. No, spawn, už to tady mám. Spawn. Píšu rychle jak děsiloun. Tyhle. What's up, bro? AFK. Nazdar. Mám to zlomil dlouhý, ale to nevadí. Už vím, proč tak kašlu teď, když natáčím. Protože mluvím nahlas. Můžeš mi vysvětlit. Kámo, tady prostě zasněžený písek, zasněžená poušť, chápeš to? Já ne. What the f... A tady asi moc kejvka jako nebude ve jako ledovém biomu, co? Takový špatně tušení zržené. Ale nevím, proč mám takový tušení. Aha! Co to? Tak to je vila, kámo, jak prase. Nevím, se tam kouknout, snad nemá permise, hehe. Bychom mu něco čmajzli. No to jen bude mít permise jako hovaru, protože
Kámo, tohle mu trvalo, jo, tak budu jít se. A mu trvalo právě tak dlouho. Počkej, to je 2 bloky? What the, on má jump boost 2, ne? Jo, tak to nevím, jak získat. No jasně, že má permise. Ale jako má otevřeno. Ne, já jsem vždycky chtěl ke Diamondu, kašku se jdu. Nic. No jinak byla to tady hezký. Nice. Nevím, jak získají ty jetky. A já vždycky jsem si chtěl koupit ke Diamond. Počkej. Sell someone get Diamond. Zeptáme se, jestli někdo prodává Cat Diamond, že by tenhle den byl hunt Cat Diamondu. Ještě jednou. Sell someone get Diamond. Tak má to tady hezký, má tady nějaký rozbořený město, což je úplně nádherný. What the? Tak pojďte si. Strančku. Tak pojď. To jsem PvP jak na hovno, ale tak nevadí. Ten by tam mohl něco mít. Má, ale má permise. Vždycky vám doporučuji prostě takhle to zkoušet, jestli někdo nemá permise, protože víte jak jako. Má se třeba pak dát permise, to je problém, když mu to seperete. Kámo, já jsem fakt nemůžu tak řvát asi. Očividně. Protože už je to nepříjemné, jak mě v tom krku bolí, kámo. Už můžu skoro ani dýchat. No jako můžu, ale... Ukrajina. To má... To má růžová vlna, Kámo, sorry prostě. Tady si prostě stavu z oreček, why not? Byl jsem to nebo neslyšel redstone? No, slyším redstone. No jestli tady mám nějaké věci prostě. Třeba bude mít mob trapu nebo tak něco. Minimálně je to zvláštní. No počkej, tady je sklo. Koho kde všude máte permise, mi vysvětlit to čekaně. Nemůže mít tak velký, ne? Lomeno shop. Mám se kouknout, jestli někdo prodá Cat Diamond. Jo, sorry, teď za lagy, to bude lagovat jak prase. Ti budu mít jenom doslova pár FPS. Dobrý. Nedroid 647 bloků, kam to prodáš hodně za draho. Ale že ho tady má to. No. Tohle je dobrý jako, no bych si asi nekoupil. No to jsou taky. Tak to je hodně bohatý teda. Co se kouká do země. Protože jinak se to seká jako prase. No jestli típek flexí s diamantama. No už taky naštěstí. O ne, to jsou taky jako prase. No kámo, tak to se seká.
Je to tady. Jo, takže Cat Diamond jsem bohužel nekoupil, ale utratil jsem 5 diamantů za tady takovou hlavu. Psali tam, že to je axolot, nevím, jestli to je axolot. Ale jo, mám jí a vypadá, actually dobře. Když se budu na svůj skin, takhle, tak mně se to líbí. Takže tak, no. Tak. Vidím se až tak moc nepoved. Ale vlastně nakonec, jo. A je to úplně zbytečný díl, nic jsem tady neudělal. Takže já doufám, že dneska by se chtěl natočit ještě jedno video. Asi ho udělám hned po tomhle. A bude to ze hry Hill Climb Racing 2, jestli znáte. Jsou takový auta, 2Dčkový, ale není to nějak starý prostě. Já to docela hraju. No. Tak, zdarec!